Vymysleli jsme vyšívací sady, kde si člověk vlastně s tou naší krabičkou, ve které je materiál, vzory, návody, nákresy, tak si s ním může vlastně vyšít sám ten daný vzor. A začali jsme objevovat vlastně docela moderní, pěkný vzory a designy, které se dají dělat vlastně těma tradičníma technikami. To jsou vlastně paní, které v 90% žijou sami, jsou rozvedené nebo jsou vdovy, děti třeba bydlí už v jiných městech a oni opravdu jako hledají vlastně, jak být znovu jako prospěšní té společnosti a dělat to, co je baví. Pro mě je to přivýdělek a hlavně je to pro mě i to, že prostě jsem něco tvořím, že jsem něco platná. Dělám věci, které jsem vždycky dělala a ráda jsem je dělala a teď z nich má ještě někdo navíc radost. Kromě toho, že vlastně s těmi dámami komunikujeme o tom, co je potřeba vyšít, jaký materiál na to vyšití bude potřeba, jaká je doba dodání a tak podobně, tak kolem toho vlastně se začíná nabalovat nebo začala nabalovat taková spousta informací, jako jak se mají vnoučata, co dělá dcera. Bychom chtěli, abychom se všichni v nějakém tom prostoru mohli scházet. My, babičky mezi sebou a vlastně i ty naše účastnice, i účastníci těch workshopů, aby se to tak pěkně promíchalo a aby vlastně jako by to nemuselo jít jenom přes nás, ale aby se oni tam navzájem potkávali. Plno žen v mém věku, to znamená ty mladší důchodkyně, tak jako často zůstanou sami, i když mají děti, ale žijou sami. A v podstatě tady mají možnost se setkávat s lidmi, kteří jsou stejně naladěni, jako jsou oni.